Společnost Schneider Electric je světový expert v ovládání energie. Patříme k průkopníkům úsporných energetických řešení. Nabízíme integrovaná řešení napříč různými segmenty trhu, jejíž základem jsou desítky tisíc výrobků pro přenos a rozvod elektrické energie, automatizaci a řízení. Našich zákazníků si opravdu vážíme a jejich důvěru v naše výrobky dokážeme ocenit. A proto jsme ve spolupráci s partnerskými velkoobchody a v rámci věrnostního programu E+, pro vás připravili skvělou nabídku. Nákupem vybraných produktů v období od 1.2. do 30.6.2011 získáte extra body, které v rámci věrnostního programu E+, snadno a rychle proměníte ve skvělé dárky pro každého. Úplný seznam dárků a přesná pravidla akce i věrnostního programu E+, naleznete na internetových stránkách www.eplus.schneider-electric.cz. Získejte extra body a skvělé dárky k vám dorazí rychleji.